Ať je všechno slyšet. Tak jo, takže dámy a pánové, já vás vítám u dnešního Tavern Brawlu. Dneska zase po poměrně dlouhý době, tak tady máme Tavern Brawl, který je kooperativní. A protože je kooperativní, jak jsem se rozhodl vzít si k tomu svého nejlepšího subscribera, který byl available. Což je tady teda Aja, který má rank 14, což je podle Blizzardu nadprůměrný, takže to určitě zvládneme. Takže já se na to fakt těším, až to tady s Ajou rozjedeme. A je to úplně jednoduchý, je to ten brawl, který jsme hráli třeba s mistrem Duškou. Dva hráči se spojí dohromady, tentokrát je to šaman a priest a jdou zabít Tefariana. Úplně easy záležitost, tak jdeme na to, přátelé. Už se na to těším, jak to tady celý zničíme. Že to samozřejmě zvládneme na první pokus, že jo. Heroes versus Nefarian. Tak opravdu nemáme ještě ani Discord, takže to bude hodně vtipný hrát společně. Ale my si určitě poradíme, že jo. Já se začnu ještě možná deck tracker, jestli ty karty jsou známý v tom listu a... Teď je ta otázka, co se z toho mám jako vzít prostě, asi nechci nic, ne? To zvládneme bez Discordu, nějak. Aha, vidíme tady dokonce nějaký nový karty. Dragon Scale Warrior, 3 4 za 3. Když to zatargetuje hráč, tak se lízne kartu. Wow. A... Can it be targeted by spells? A když jeden z nás umře, no má 200 životů. Tak jsme v prdeli, OK. Dragonslaughter, když kdokoliv zahraje kartu, když získá +1/+1, OK. Tak jo, tak to bude asi hodně vtipný. Jako strategie je celkem jednoduchá, prostě pomáhat si, že jo, buffovat se navzájem a tak dále. Já mu další kolo dám crystal. Ať má co hrát. OK. Toto začíná být trochu crazy. Můžu prostě dostat zpátky svoji ruku, že jsem na to plánoval celou. Když jsem na tím plánoval celou dobu. No, dáme se tady zatím teda money navzájem a uvidíme, jak to zvládneme. To je dement, ten Nefarian, ty vole. Kurva. A teď mám dělat jako co, zase znova, jako. No, tak dáme tady třeba meče na stůl a budeme doufat, jako no. Cože? Klíva, dej za 4 do Dominiona a do jeho ownera, OK. No já bych ho moc jako nedamageoval zatím ještě teda toho Nefariana, protože... Nevím, jak to bude probíhat. Na začátku vašeho tvýho kola to exploduje a dostane za 9 do hlavy. Ok. Nice. No takže jenom do hlavy teda, jo. OK. Takže já teda teďko můžu normálně dát prostě stalkera. Nechat na stole. A budeme prostě buffovat společně, no. Jo, počkej, to se dá zničit? Aha, OK. Počkej, to mi nenapadlo. To byla husá play, to jsem nevěděl, kdo to. Tak co tady Aja vymyslí, ty jo. Tak dá třeba třetího Arcane Golema jako. Mě teda zajímá, kde jsou ty tiery, kdy on se začíná jakoby zvyšovat ten damage, protože zatím to bylo pořád za 5.
drink with me, friend. OK, tak to asi už je teďko skoro jedno. Kolik má karet? 7. Já mu tady můžu dát prostě odmukli něco. Main tank. Battlecry, dej si +2/+2 všemu. Kromě bosse. To je zajímavý. To je teda dost zajímavá karta, OK. Takže můžeme to udělat takhle. Jako pokud se pamatuju dobře ten starý kop, tak tam to vždycky vypadalo tím způsobem, že bych se vždycky snažil nepafovat jednoho miniona. Třeba na 200-200 a pak s ním zabít. To nefá rovnou. Akorát, že on má ty svoje fáze, které vždycky dopadnou tím způsobem, že prostě něco udělá. A nemusí být úplně ideální. Ok. Konobraz je libová. Is someone injured? Kadega bych to asi úplně jako nechal. Ale okej. Fajn. Tak. Ej mulačka, to začne do obojího. Wolfram Shield, tyjo. Tak Wolf by byl taky skvělý, jako buffnutej, ale... Na to nemáme asi úplně čas. Takže dáme tady prostě třeba Dragon Scale Warriora. Dáme na ní rovnou i tu Spiritu, asi vyzneme kartu. A dáme tady rovnou i tu Gargoylu. No. Tak a fáze jsou první 160, 60, 90, nebo 90, 60, takže bych ho teďko bych ho teda určitě ještě nepracoval. Počkáme, jak se nám jako vyvine ten board a já ho pak procnu, pravděpodobně prostě tou Dragon Stalkerkou, takže prostě počkejme. NE! Už jsem se lag, tyjo. OK. No, teď máme prostě jakoby fakt spoustu místa. Teď tady se dá pořád něco dělat. Main speaker, tak. A teď je to ta jediná otázka to, jestli se spustí ta fáze a zničí nám to board, anebo ne, že jo? Protože já jsem teďko schopný fakt mu dát prostě za hrozný kotel všeho. A se to vyzkoušíme. A to vyzkoušíme, no. Aha. Vážně. Behold the true power of Nefarian. Summon the elements obey me. Jo, takže není to úplně jako na zabití všeho, ale ten damage byl velký. No, takže teda prostě může a je klidně pokračovat v tom damage raceu, protože jestli ta další fáze je až takhle daleko, tak je na to ještě čas. Já ho možná konec konců procnu příští kolo znova přes tady tu Dragon Stalker. Nějaký Circle of Healing by to možná chtělo, tyjo. Akorát, že to by se tady asi líznul asi 50 karet. Not quite what was planned. Jako máme to rozjetí zatím jako fakt perfektní, takže s tím asi není žádný problém. Když otázka je, jak moc těžký jsou pak ty fáze, co jsou později, no. Copier opponent's hero power, to bych se člověče možná mohl vzít, protože to léčení asi jediný, co něco bude dělat tady.
No, asi by to i dávalo smysl, jako no. Tak. Teďka tam bude další fáze rovnou. Tak je to ta otázka, kolik bude zase znova damage, no. Podle mě ten board stejně teďko celý chcípne. Takže to klidně můžeme asi zkusit s tím největším, co máme. Nic. OK. A tak to, že máš karty, vůbec neřeš, že jo? Tady... Potřebujeme pokračovat dál, ty jo. Banánky přišly. Akorát jsem jich tady dostal bytečně hodně, člověče. Gargoyle je dost důležitá v tomhle tom, no, kdy prostě ona fakt přežije prakticky všechno. Tak, nějaký ten damage output. A jdeme. No. Já tady mám letal, teďka si to vidím správně, že jo. Máme letal. Máme 52, 58. Prostě máme strašně moc. Takže nevěřím tomu, že teďko tam prostě není nějaká fáze, která nám to zlý zničí. Tam prostě musí něco bejt. Glorious finálí, jo? A to je všechno, nic nepřijde dalšího, jo? OK. Já tak tady možná jenom rozházím nějaký banány. A to trochu uvolním ruku. Wow, cože? Já jsem to teda vůbec neviděl. To bylo dej za 30 do ostatních minionů. A velice o 10? Teda o 30, jo. Holy shit. No. Devět a devět, tak to nás asi nemusí nějak trápit prostě. Ty runy. Já teda můžu tady dát prostě Alakira vytradovat to, což asi udělám. A počkáme. Teďka mám vytraduje tu moji runu. To udělat musí. A potřebujeme tak 4 miliony na board teďka, aby jsme to dokázali udělat, no. Já nevím, jestli tam má ty... Divine Favory a tak dále, aby to dokázalo vydat Divine Favory, ty... Tento klip, přesně to je ono. A tím pádem bychom takhle měli nějakým způsobem žít. Snad. Fajn. Má 8 karet. Mám dvakrát divine, čekám na inner fire. OK, tak to pak je úplně v pohodě snad. Zajímavý brawl to rozhodně. Muklu teďko ta hrát nebudu. A já mu teda nebudu overdrawovat inner fire, když ho tam může teďko mít. Takže dáme Doomsayera. A dáme Wind Fury třeba prostě... Nevím, nikam dávat nebudeme. Zase prostě vyléčím.
Teďka se k tomu, jak brutální má ty klíry, tak se tak to vypadá, že tady jediný způsob, jak to pořádně vyhrát, tak je opravdu mít buď to 4 gargoyly, nebo 2 gargoyly by měly stačit, velký, a nebo prostě to zabít tím kombem od prísta, no. Raid healer. To je tak Mercy z Overwatche. Jo, takže to healuje i mě potom, ok, super. Imlačka. Ok, akorát přišel heal zrovna. Má 6 kat, já mu teda teďko dám 2. Wobbling run mě jako asi nějak jako nezajímá výrazně. A prostě budeme chvilku čekat, takže já mu tady dám Wind Fury. Tady můžeme dát Wind Fury třeba taky kvůli tomu Divine Shieldu. A tady to prostě akorát vylečíme a čekáme, no. Tak, vypadá to, že má všechno. Skvělý, takže vypadá to, že a já to dokáže možná už teďko, teda pokud tam není další fáze ještě. Jednou. A to je všechno, jo, GG teda. Normálně bych útočil teďko teda. Tady já se dám koncít, ty vole. Bože, to je děmet. Moderátoři se připravují na ban. GG, přesně. Takže dámy a panové, toť aktuální Tavern Brawl Nefarian Rises. Doporučuji, vemte si k tomuto tomu někoho, kdo tu hru aspoň někdy hrál. Říkejte mu, co má dělat, protože jinak to budete hrát hrozně a hrozně a hrozně dlouho. Jako to bylo třeba u toho prvního Tavern Brawlu, který jsme právě taky hráli společně. Tak. Když to neměl žádnou legendárku, tak si podíváme, co tam bude tentokrát. Hele, akorát 4 rare, prostě takhle špatný balík jsem už dlouho neměl, ty vole. Prostě úplně strašně špatně mi to chodí. Naštěstí mám teda druhý Divine Favor, takže mám aspoň zlatýho Paladina. Takže to všechno, dámy a pánové, uvidíme se u dalšího brawlu. See ya. Střih!